Slovo parohy má v českém kontextu dvojí význam, nejen tedy takový ten lesnický, ale i řekněme společensko-mužský. Když se o nějakém muži hovoří, že má parohy, tak se většinou nemyslí, že je to hajný nebo lovec, který má tuhle vzácnou kořist ve svých sbírkách, ale že o ozdobu, o jeho paroží se mu postarala jeho manželka. Takhle je to samozřejmě myšleno i s filmem, který se objevil hned v tom poválečném období a který se také jmenuje Parohy. Dokonce hned v úvodu v tomhle filmu se odkazuje chaldejskému snáři, kde se praví, že parohy ve snu viděti, nevěru v manželství, ale později vítězství nad tím, skrze koho nevěra vzešla, značí. V tom bezprostředně poválečně nastalém období nebyla doba příznivá pro vznik veseloher. Jednak to společenské klima, které se projevilo i tím, že kinematografie byla znárodněná, najednou se všechno začalo brát smrtelně vážně, poznamenala tu situaci v tom smyslu, že jako kdyby najednou byla obava dělat si z některé z těch společenských vrstev legrací. Proto filmaři se utíkali do vzdálenější minulosti. A nejen filmaři, i třeba v oblasti divadelní tvorby najednou se ukázalo, že velmi vděčným obdobím, z hlediska vděčným i co se týče kostýmu, celého toho výtvarného prostředí, i celé takové té naivity, je doba počátku století, respektive doba přelomu 19. a 20. století, takzvaná doba secese. Do tohle období je zasažen i děj, nebo příběh toho komediálního filmu Parohy, jehož zápletka je skutečně velmi jednoduchá, jde tam právě o tu záměnu, nebo o dvojí význam slova paroží. Tu hlavní manželskou nebo novomanželskou dvojici hrál ku podivu už tehdy velmi postarší, ale přesto do té role mladého novomanžela obsazený Oldřich Nový. Jeho mladou manželku hrála Silva Langová, která se jako dívka objevila těsně v předválečném období, například hrála po boku Karla Haschlera ve filmu Král ulice a následně po únoru 1948 emigrovala do Londýna, kde se proslavila jako herečka a pořád ještě žije a několikrát navštívila svoji původní vlast. Například se přáteli s hercem Svatoplukem Benešem, takže mnozí filmoví diváci budou vědět, o kterou dámu se tedy jedná.